Takže čaute, já vás znova vítám u tohoto videa a dneska to bude pokračování z hry Hello Neighbor, kterou jsme hráli v minulém videu, takže jestli jste to neviděli, tak se ho neběžte podívat. Já se tady zkusím nastavit někde zvuk. Jsme na stejném místě, kde jsme asi skončili naposledy, takže já myslím, že by bylo dobré, já už to vím. Nepotřebuji možná ani tenhle klíč, já sám nevím, já ho potřebuji do auta, mě přijde, ale myslím, že jsem, ten puzzle byl nějaký takový, že jsem měl udělat toto a následně jsem měl dostačit Petra. V minulém videu jste mohli vidět, že nefungovalo a teď už funguje parádně, takže to je super jako. A máme potřebu nachu? Nemáme. Zajímavé. Pro parkour, kámo, pro parkour, ne. To bylo jen světlo. Jo, no to je jen světlo. Zajímavé. Jsem asi moc hloupý. Já jsem viděl ještě jednu možnost, a to je velice ďábelský plán a nevím, jestli bude fungovat, ale to nebude. A není to tady, aha. Odebřeme auto, co? Paráda. A vidíte, je to magnet. A magnet zase se dá použít na takovou ďábelskou věc. A já se podívat na souseda. Tam mají hotel. Počkat, no není na to co. Kde je Pindio soused? Možná se podívat se, no, je to taková elektrika. Tady vím, že se taky nějak to něco dalo dělat, ale kde je soused? Nikde není. Skemtara. OK, zlobivý soused dostal sklepat jedna svině, vole, hnusná pedofilní. No, mě to pan soused neslyšel. Tak. Tak já jsem fakt... Kámo. Nice! On si opravil sklo, nebo co, vole? Co to má být jako? Ha, suciďáku. A teoreticky? Uma noite convocou, talvez cê tá com o popô. Uma noite convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no céu. Jo! Červený klíč! Červený klíč! Já to věděl, já to věděl! Červený klíč. Znamená to, že musím to sklepat. Červený klíč, ale to mám fungovalo, můj bože. Já jsem strašně rád. Ale za tohle nejsem rád. Souseda. Souseda. Kopata. Co to? Co to bylo, můj bože? To fakt šílený. Já souseda. Jdi pryč. Ne, ne, souseda. Zlobivý sousedík piník. Fuj, ne. A sem nechoď, kámo. No šíkulka, jaký velký, tyjo.
Bože, tak šikovný kluk. A ti dole... To je sklep! O můj bože! Toto bylo vše a já doufám, že se vám video líbilo. Bav! A mějte se, nasledanou.